vytáhnout židličky. Co to je za loďku taková hezká? Jaká? Hezká, co to je za loď? Já nemám brejle. No, to je nostalgie. Jo, tam je to napsaný. No, já jsem slepá, já to nevidím. Ne, nostalgický, ale normální krásný vlny vždycky po těch lodích. To je jak u moře. V tom jsme na Labi. Jsme na Labi u Kolína. Tři dvory. Tři dvory. Je to krásně po ránu. Mezi Třemi dvory a Konárovicemi. Ano, mezi Třemi dvory a Konárovicemi. Konárovici. Jo, takže Konárovice víc. No, po ránu svítí sluníčko, je krásně. Máme se super. No, 9 hodin. No, já jsem vstávala trošku později. No a dneska se těšíme do Kutné Hory. Včera jsme byli v Kolíně a dneska Kutná Hora. Stejnek, jo. Rousničky, pěkně. Nějak nejdu, ne? Já jsem letargický, tak jsem studený. Byli bednici. Taky nehýbala, když byla v lednici zavřená 14 dní. A já na něj čumu, jak se budu hýbat. No, to je hezký pohyb. Když se začnou hýbat, takže pítne na háček. Tak to se budou hýbat. Ale ty možná, že si dneska vykoupete konečně z té hlíny, budete čistí. Ne, půjdu zase do lednice. Byli večer a malý háček. Jo, a pěkně lezou. Takže tady mám misku na jídlo, super dřevěná miska, k tomu mám ještě lžičku a to tady nemám. No a tady krásný hrneček s rybičkama od Michalky. No. Je super. V misce už mám hroznový víno. A tady dojídám právě masíčko, podělané na našem grilu.
Jam. Tak já jdu na to, ať to dojím. No já ho slyším, datla. Tak kouknu jenom, jestli ho uvidím ještě. Pořád tam klopá. Tak uvidíme, jestli se nám to povede. Tady za polem se koukneme na nějaký ohlodaný strom. A tam by snad mohl být datlík. Tak takže zatím datlík dojde. Zatím ne, ale máme tady chmel. Takže super. Chmelu je teda tady dost, což mě až je trošku k smíchu, no ale je to hezký. A teď koukám na ty stromy. No, žádný ohlodání. Se snad přestala slyšet i to ťukání datlovo. To nevadí, ale je to krásný, ty stromy v tom sluníčku. A už ho zase slyším, ale nevím. Asi to není možný ho chytit. Je to strašně zarostlý. No ale je to tam krásný. Takže tady nevím, jestli se vůbec něco uvidí. Prodírám se krásným křovím. Takže mám, no, boty pevný. Mám takový ty důchodky, jak se nosili dřív. S kožíškem. Ono už je sice teplo, ale tady do toho chrástí je to úplně super. Začínají komáři trošku. No, takže třeba se mi povede ten strom najít. A nebo taky něco jiného. A tady něco leze na zemi. Je můra. Aspoň něco. Můry mám taky ráda. Ale mě nepovede vyfotit. No. Tak jsem někde ve středu. Skoro lesa. No lesa, to je takový les ohraničený. Jako když by člověk řekl, že je na ostrůvku a přitom okolo je taková, jako když tráva, pole a v prostředku takový trošku jako lesík, no. Není to přímo jako les, jak známe. Trošku popadaný větve na zemi. Au. Budu zase podrápaná, ale nevadí. Trošku dáme do těch houštin. A taky to slyším. Třeba se mi to povede konečně. Tak datlíka mám. Super. Tak ten je krásný, nevím. Kdo to vydržím stát. Teď ho dám dál. A našla jsem datla. To je skvělý. Tak datel uletěl. To mi říkám, to je za 5 minut 12 teda. No ale mám hroznou radost. Stalo to za to, jsem sice od kopřiv. Popíchaná, ale nevadí. Mám datlíka. Tak jo, tak já se jdu vrátit s tou houštinou zpět. Tak. Snad se mi to povede se prodrat zpátky. Jak je tady krásná krajina. Tady jsem právě na tom poli. Ale jak je to sluníčko, tak je to úžasný. Jednou se mi povedlo i na tom poli, to už asi rok, nafilmovat i husy divoký. Takový krásný byly. Tady pásly. Ale bylo to po ránu, trošku byly zamlžený, ale nádhera. Dneska bohužel.
Takže další porce hroznového vína. Už se napeče další masíčko. Asi tady přiberu hodně. No, rybíček už je na prkínku. Na rybím samozřejmě. No, takže nevím, jak to do sebe dostanu a budu se snažit. No. Pak nás ještě čeká dortíček, tak máme narozeniny. No, takže se mě bude asi pěkná koule, nevadí. Od zítra držím dietu. Teda dneska to stojí za to. Loď za lodí. To vůbec neznáme, ale my jsme tady byli, i když bylo teplo, Pepi. A tolik lodí nejezdilo. Ale nejezdilo, neplachtilo. Neplulo. Správná Čecha. Když jsem nenatočila tu loď předtím, tam plul i pejsek. Novej. Béžovej. Ratlík takovej nějaký, ani jsem ho pořádně neviděla, tak nevím, co to bylo za rasu. Zase ty krásné vlny. No, po větších lodích bývají teda větší vlny. Zase cejn. No. Tak taková krása. Mám jde do auta. No, tak zahýbej, housenečko. Dále se na mrtvýho brouka. Ale Pepi. Už balíme, už máme ustláno, máme udělané sedačky v autě, už by ještě nepořádek, no, se nedá nic dělat. Tak sednu, venku je hrozný vedro, takže jako jsem se řekla, že jdu spíš do auta, no, tak tady máme také skříňku, kuchyň. Pepa vaří, já nepač. Mě k tomu nepustí, vaří rád. No. A tady můžeme nahlídnout, au, jsem zase bouchla, tady můžeme nahlídnout i takhle. Máme sprchový kout se záchodem. Takže veškerý pohodlí. No, takže máme takový pohodlíčko. Sice starý autíčko, ale pohodlíčko. Mám na své pantofle. Tak jo, zatím už se chystáme, tak už se těším do Kutné Hory.